Ahoj Věrko a Aničko, hádej, kde právě stojím. 1940. Vím, nejde o nejzásadnější bitvu druhé světové války, ale přesto tu Hitler chtěl dost vyhrát, aby mohl kontrolovat švédskou železnou rudu. Jo, jsem v Narviku. Než jsem tě poznal, přišla mi druhá světová válka asi jako nejnudnější věc na světě. Ale docela dost se toho od té doby změnilo. Takže nejenom v Narviku jako takovém, ale i ve spoustě takovýchhle bunkrů. Jdeme dovnitř. Nebo v místním válečném muzeu. Jsem i díky tobě. Děkuji za rozšíření obzorů, posílám pozdravy ze severního Norska. A to i Aničce.